Tak, já vás vítám u dalšího Let's Play z hraní NES z Nintendových 8-bitových her a teď to krátce zahrajeme něco opravdu epického, co znáte snad všichni, nebo ne všichni, ale spousta hráčů má v paměti takzvaný ten ťamanský hokej a já bych rozdělil každý zápas na jeden part, ať se podíváme. A teď tady hraju přes emulátor ROMku, která má jakoby... Vždycky, když jsem tuhle hru měl na kazetě, tak to všechno bylo v čínských znacích, takže teď se úplně tetelím blahem, že já vidím, prostě text, který je aspoň v angličtině, takže tak. Oh yeah, pojďme. O čem to je? Je to jeden z nejlepších hokejových her, jedna z nejlepších hokejových her na Nintendo 8-bit. Už jenom díky hratelnosti má několik modů, můžete hrát jako jeden hráč týmu, turnaj, to znamená, že hrajete zápas, když ho vyhrajete, postupujete dál turnajem až do samotného finále proti opravdovým hokejistům a pokud dohrajete, tak musíte opakovat zápas. Pak můžete hrát ve dvou, to znamená, že jeden je třeba brankář, jeden je brankář a druhý je v útoku a pak můžete hrát dva proti sobě, že jeden řídí jeden tým, druhý hráč má druhý tým a pak je čtyři a to jsem neskoušel teda, panem, že to musí být mela. Ale tady jde o to, že tenhle hokej nemá pravidla. You are ready to lose? Připravena pro hru? No ještě ne, možná. Jde o to, že tady je to strašně parádně graficky udělaný, protože doposud jsem na Nintendo neviděl hokej, kde by brankář se mohl hejbat do několika směrů, měl aktivní lapačku, neměl jen namalovanou, měl aktivní beton, neměl jenom namalovaný. A je to prostě parádní, graficky je to strašně super, na ovládání taky super a ty fatality, který vám předvedu. Jo. Takže já jsem zelený, super. Já už jsem nedávno objevil tady ty grify. První soupeř je pak jenom na rozehrání. Jo. Když dvakrát smáčknu šipku dopředu, tak pak takhle klíčkuju. Podržíte střelu, vypálíte ránu, když vzduchem. Když... samozřejmě každý hokejista může hrát ryze svou čistou hru, že třeba zmlátí brankáře. Prostě ten hokej nemá pravidla, na každý straně jsou tři hokejisti plus brankář. Je tady strašně obrovská, strašně velká plocha ledová. Můžete skákat, můžete mlátit, můžete se takhle rozjet a takhle spláknout. A až jednomu dojde energie nebo trpělivost, tak můžete buď dostat takový krásný bodyček, jako jsem teďka dostal, anebo se může vyprovokovat bitka, která končí pak hromadným vylučováním. Ale když podržíte střelu, tak jsou takovýhle rány, které se dají chytit, ale některý jsou fakt problém. V každém kole je nový soupeř. Gol. Ten první je fakt, to nejde prohrát se tímhle týmem. To můžete klidně dvě třetiny nechat bejt, jít si udělat jídlo a prostě během... Šup, gol. Během... 2 minut, 3 minut jste schopni prostě ten zápas otočit. Je ryze fakt jenom na vyzkoušení, na osvojení si ovládání a čup, šibenice. Já vím, že jednou jsem zkoušel jim nasázet tomu soupeři co nejvíc branek a vím, že jsem teda hrál na konzoli a vím, že jsem nasázal něco přes 111 branek. Když vezmete, že 1/3 má 3 minuty, tak je to dost. Protože jsem dělal tohle, šup, gol. A takhle jsem to dělal pořád. A na ty japonský kopii se stalo to, že ten ukazatel skóre, jak jsme teďka viděli, tak ten ukazatel skóre prostě vyblil nějakou neskutečnou prasárnu grafickou, že to nešlo ani poznat, jestli je to číslo nebo obrázek.
tam je ta sedmička. Takže to vím, to si pamatuju, že jsem zkoušel fakt dát strašně moc gólů, takhle. Co je taky na tomhle strašně dobrý, že ta hra s každým soupeřem přináší jiný druh, wow, jiný druh zakončování, protože každý tým je specificky něčím jiným. Tady v úvodu jsou to hokejisti proti hokejistům, pak se nastupuje třeba proti hráčům, kteří mají místo hokeje k instalatérské trubky, což je taky dobrý, když... pak si brankář, nic. Teď vystrčím beton a tu lapačku, takže jde vidět, že je to strašně parádně udělaný. Šup. Tady proti těm prvním soupeřům si fakt jakoby nezachytám. Ale vím, že jsme hráli s kámošem. Dá se nahrávat. Vím, že jsme hrávali s kámošem, že jsme právě hráli proti počítači a já jsem se pak postavil do bránky. Je to prostě strašně parádní a s každým soupeřem přichází i nový druh hřiště. Tohle je klasické led. Pak jsou tam hřiště, který mají místo tady těch půlkruzích nebo tak podobně, v nějakých místech mají skrytý nášlapný mini. Takže je fakt sranda, když člověk jede na bránu, napřáhne a pod ním to vyboukne. Zkusíme nějakou nahrávku? Ne. Už konec první třetiny. Konec strašně nudný první třetiny, za kterou vejme 8-0. Takže to chce nějak rychle naházet. A posunout se dál, protože tenhle zápas nebude moc atraktivní. Šup. Oh. Pečovaný, umyslně kopnutej, to je jasný. Jinak tady právě, jak se vždycky tradovalo takzvaný ťamanský hokej, ťamanský fotbal, naším nářečí herním, tak tady od té firmy, tady od těch s tou grafikou vzniklo hned několik sportovních her, vznikl basket, vznikly olympijské hry, a vznikl i fotbal, který je prostě taky parádní. Šup, pokryjem, nahrajem. A ten fotbal má druhá snad nejoblíbenější fotbalová hra, protože tady opět je tam dobře osvojený brankář, že můžete fakt ovládat brankáře s výskokama do šibenice a po zemi a podobně. Což prostě nebylo zvykem většinou u fotbalových hokejových her, ten brankář byl prostě panák, se kterým jste pohybovali na hrodu. Tady je to promyšlení. Vlastně všechny tyhle sportovní hry od tyhle firmy měly, si myslím, mezi hráčema hodně velký úspěch. Já si myslím, že v budoucnu určitě bychom si ukázali i ten fotbálek. Tak to je fakt nuda. Ten fotbálek určitě jo, protože tam jsou jakoby skutečný národní týmy a jsou tam mody jako penalty, kdy si člověk může zahrát jako penalty, který neprobíhají jakoby způsobem penalt, ale tam probíhají časovým limitem, to znamená máte 7 vteřin, nebo mám pocit, že tam bylo 7 vteřin, dostali jste míč na velkým vápně, a do 7 vteřin jste mohli jakkoliv zakončit. Jakkoliv. Buď střelou, nahodit si míč, ránu a podobně. A vymetl všecky japonské pavouky ze šibenice. Ale zpátky k tomu hokeji, takže. Jako první na rozehrávku tady tradí šašci, kteří opravdu prostě nejde s nima prohrát. Jako druzí jsou, myslím, vyznavači šermu, že máte v brance brankáře, který má nějakou hůlku, já nevím, jestli to má být ten... Ježíš, teď jsem zapomněl, jak se říká tomu meči na šerm, a to je jedno. A právě má tu šermířskou kuklu, což je super. Utečovanej, umyslnej.
A právě s každým postupem se soupeř mění a samozřejmě se mění i jeho obtížnost. Myslím si, že v pátém kole, když postoupím, tak v pátém kole se hraje proti ženským, to znamená, že proti sebe máte ženský hokejový tým. Pak co tam ještě za perličky? Ti instalatéři. Vím, že na konci, úplně na samém konci ve finále se střetneme, což se potom ukážeme, se střetneme s hokejovým, opravdu s hokejovým týmem, všichni budou mít profesionální hokejový výstroj. A zvážní se i hudba, prostě všechno to působí to a v tom finále prostě ti hokejisti jsou produktivní a jsou nekompromisní, takže tady už těžko si takhle vemu na volý puk a těžko dám takhle modrý góla. Takže tak, a ještě další perlička jsou ty různorodé hřiště. Třeba když se hraje na štěrku a vy vystřelíte od modrý a puk se od kamínku odrazí do brány, tak to je taky docela komický. Ale dává to pak šmrnc tady na sásku týře, to je prostě je to parádní. A právě Prim skrývá ta hra v hraní dvou hráčů, to potom narůstá do nový dimenze. Zkusíme nějakou kombinaci. Šup, jedám. Já bych to asi, já nevím, jestli to mám stříhnout, protože fakt ten první soupeř je úplně tragický. A nebo ho nechám, že on prostě... A ještě bych chtěl zmínit to, že právě... tady ti červení hokejisti, se kterýma my hrajeme, tak se s nima vlastně po tomhle zápase budu hrát jakoby za ně. A taky je... Co zápas, to nejen nový hřiště, nový soupeř, ale samozřejmě... ne samozřejmě, ale do týmu přichází i noví hráči, že se soupiska může lišit a každý ten hráč umí něco. To znamená, jeden má... Ty hráči mají statistiky. Jeden má silnou střelu, druhý je strašně rychlej. A tam jsou, mají tři statistiky. Ale já jsem to tehdy dedukoval podle těch čínských znaků, že jeden byl rychlost, protože jeden byl ukazatel rychlosti, druhý ukazatel mám pocit střelby, a třetí ukazatel, když byl vysoký a dal se... No, třetí ukazatel byl, myslím, ukazatel pohybu hráče v brankovišti, takže když jste daného hráče dali do brankoviště, tak on, já to ukážu, tak on se mohl jakoby pohybovat dál, teďka je bys golmanem, mohl se pohybovat trošku výrazně dál za to brankoviště. Tady tento má málo, takže se pohybuje těsně na hraně a nejde s ním dál pohnout. Takže i ty vlastnosti těch hráčů prostě tu hru mohl bys mi provokat bitku, ať je to nějaký... Ať to trošku... Jste? Ať to trošku opepříme to nudné povídání, protože to vlastně víceméně... No tak dobře, cíl poslední třetiny je vyprovokovat bitku. Namátku je to. Jo, mohl jsem ukázat ty statistiky. Tady to je napsaný. Super, to vidím vlastně prvně teďka. Poprvé teďka vidím. Takže první ukazatel je power, což je asi síla střelí, řekl bych. Druhý je speed, rychlost. A poslední je defense. Zkusím dát tady toho 121. Toho Jacka dáme do brány, uvidíme. Teda jestli se mi to osvědčí. Jack pro do brány. Hvězdička je asi zřejmě kapitán nebo nejsilnější hráč. Takže dáme do brány, jestli si mi to osvědčíte ten ukazatel, jak jsem si myslel. Jestli ten golman se opravdu podle tu... Jestli to teda ten ukazatel rychlost, že ten golman se pohne dál. No nevím teda, no.
to byla vlčí mlha. Jo, chtěl jsem vyprovokovat tu bitku, tak jdeme do toho. Šup. Jinak u každého, tady dole vlastně na té liště jde vidět, teď mám Pukia, já jsem vlevo, tak ukazatel energie. S každou bitkou, s každým takovým zákrokem ta energie ubývá. A až je úplně na nule, tak ten hráč prostě je úplně grogy. A většinou už se ani nevěnuje hokeji. Jo, tamhle, teďka. Jak je úplně rozcuchaný. Znamená, když se k němu přiblížím, tak napočkám. A už se nevěnuje hokeji a jenom mlátí soupeře. A nic se do té doby neděje, dokud nevytáhne pěstí. A už to se třeba já teď jsem byl rozčílený. Ono se to pozná na tom hráči, že je takový rozčepířený, že ten účes má rozčepířený, já je trošku nalomím. Já je trošku nalomím, ať jsou to. A už tam je. Začne být fakt agresivní. Jo, tak mi se to snad nepovede, nebo co? Tak ale už. Cíl třetí třetiny byl vyprovokovat bitku, tak mě nesčete. Jinak kamera vždycky se prostě přesune tam, kde je puk. A už. A je to tady, paráda. Vylučování je sporadický, není tam žádný rozhodčí, ale vyloučí se tím způsobem, že vás hodí do popelnice a máte o jednoho hráče míň. Teď jsem třeba já zrovna nasranej. A když, že oni prostě, takhle ten hráč kope. No už jsem zase pohodě. Prostě ten hráč konce vekope. Je agresivní, mlátí ostatní. Aha. Hlavně to pak dává grády tomu zápasu, když hrajete s někým, jakoby na jedné konzoli, tak je fajn sledovat, jak proti straně tečou nervy. Jinak single je hratelný pak až tak od toho třetího soupeře. Protože ten první to je prostě, je to o ničem, je to nuda, je to na osvojení si ovládání. A myslím si, že tvůrci klidně mohli přitvrdit, protože ty goly padají fakt úplně odevšad. Tak mu tam vrátím. Nebo nahraju přes branku. Zahrám si na Vláďu růžičku. Mám pocit, že tohle udělal v posledním zápase na Slávii, když se loučil. Že takhle nahrál přes branku lobem. Tak a máme tady postup 34-0 a konečně si můžu přečíst tady příběh, protože čínským znakům jsem na originální konzoli, nebo na konzoli, fakt nerozuměl. Vítězství Pelrikův tým. Alex is bla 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 bla. Been demoted. Then the challenge. Alex samurajové nás vyzvali. Oh, freak. Alex is stupid. You're so violent. Ty jsi agresivní. Hej, vy. Postavte se do lajny. A zničte ty samuraje. I bez Rika? Mám mi to dobře pochopit. Trénujeme na samuraje. Samurajský kapitán. Dobře, tak moje angličtina není úplně skvělá. I'll kill you. Not this or Sonic Boom. Jo. Tak a teďka hrajeme za ty druhý a já to tady ukončím a navážu tenhle part
tenhle zápas jako na druhý part. Takže já se loučím po tomhle prvním úvodním trošku nudným a spíš kecacím videu, protože se na tom ledě moc nedělo. A u dalšího zápasu se uvidíme.